Dvojnásobná olympijská vítězka Ester Ledecká převzala symbolický klíč od města Prahy od primátorky Adriany Krnáčové. Zapsala se tak do kroniky hlavního města jako nejmladší osobnost, která toto ocenění obdržela. Já bych strašně chtěla, aby to byla paní primátorce, je to obrovská čest, že jsem ten klíč dostala, když jsem zjistila, komu byl předevších letech předán, tak si myslím, že jsem velmi dobré společnosti a strašně moc si to vážím. Podpis Ester Ledecké bude figurovat mezi osobnostmi jako je herec Marek Eben, Jiří Bredy nebo Bill Gates. Pro primátorku jsou však její úspěchy obrovskou reklamou hlavního města. No, je to samozřejmě nezvyklé, protože ten klíč se odevzdává jenom lidem, kteří se nenarodili v Praze, ale mají k Praze vztah, případně něco pro Prahu udělali. Nicméně v případě Ester Ledecké jsme udělali výjimku, protože je to tak fenomenální výsledek. Je to rozený Pražák a pro Prahu dělá obrovskou reklamu. O tom, že Ester Ledecká oprávněnou držitelkou symbolického klíče od hlavního města, nemá pochyb ani trenér Tomáš Bank. Nicméně bydlí v Praze 1 a uprostřed Prahy kousek od Staromáku, takže jestli je někdo opravdu Pražák, tak je to Ester. Přestože lyžařská sezona pro Ester Ledeckou pomalu končí, se svým týmem plánuje stihnout ještě několik závodů. Pár závodů určitě odjedeme, už i kvůli tomu svěťáku ve Špindlu, aby měla nějaký body obřím slalomu, protože si jeden sjela v Chile, docela dobrý, potřebovala by ještě jeden. Kromě olympijských úspěchů získala česká reprezentantka v letošní vydařené sezóně již potřetí velký křišťálový glóbus za celkový triumf ve světovém poháru. Z Ester Ledecké se tak stává sportovní superstar a idol mnoha Pražanů. David Vilček, Televize Praha.